Počkej, ešte som sem pistol. No mám byť tady? Jo, buď tam. Cože, ako to bude prskať tak ten poslední, kto ví, co to udelá? No však jo, tak my idem dál. Vyvieš teda, ale nie, že sa tady. Si prostřeliš auto, to slovo. Počkej, prvním musím zapnúť baterku. Tady to neodpáli už teď. Ty vole. Dneska ja to dám znovu. 3, 2, 1, start. Môžu? Tak To je jak když děcka chčili kosárek.